Můžete vyslat agenta, slečno Jamesová? Takže, Sammy, víš, co máš dělat. Jdeme na to. Mise začíná. Máme tu vniknutí! Mluvící opice? Ne, jsem šimpanz. Co to bylo za divnou věc? Opičí agent zasahuje. Sledujte na dětském YouTubeovém kanálu Dingy.cz. Znáte Bořka, všechno zpraví. Znáte Bořka, šikulu. Béďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Bořka, všechno zpraví. Znáte Bořka, šikulu. Micka, ptáček, Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Bořka, všechno zpraví. Znáte Bořka, šikulu. Rychlý Dan. Vy dva se mnou zajedete na pozemek pana Duška. Co tam budeme dělat? Strhneme jeho starou kůlnu a ty to pak srovnáš, Béďo. A co já, Bořku? Ty namícháš beton na základy nové kůlny, Julčo. Senzace! Bořku, volal Jack, že je Dan na cestě na pozemek pana Duška. Díky, Týno. Vyzvednu materiál na novou kůlnu, jakmile dokončím účetnictví. Takže, parto, musíme vyrazit. Dokážem to udělat? Jasně! Dokážem! Dobrý den, pane Dušku. O, dobrý, Bořku. Chtěl jsem vyndat tuhle truhlu, aby vám nevadila při práci. Tak. Dřív jsem do ní dával různé věci, ale teď už ji nepotřebuju. V nové kůlně bude hodně poliček, že ano? Ano, to rozhodně bude. Vážně už ji nechcete? Ne, Bořku, můžete ji naložit na Dana. Dobrá, naložím ji. Když už mluvíme o Danovi, zajímalo by mě, kde vězí. Dam da dam dam da dam, jam da dam dam da dam. Jú, to je ale zpěváček. No já už tedy půjdu, ano? Dobrá, pane Dušku. Nazdar, Bořku. Dane, kde se stoulal? Víš, potkal jsem zpěváčka. Zpíval asi takhle. Moc pěkné, Dane. Ale musíme začít pracovat. Ten kontejner dej, prosím, tam. Dobře. Poslouchejte, dnes je den jarního úklidu. Tome, ty odvezeš tyhle palety tamhle na konec dvora. Jasnečke. A Mili, ty vyber věci, co přijdou na skládku. Jasně, tati. A co budeš dělat ty? Já si musím dát do pořádku kancelář. Tati? Co mám udělat s tímhle? Moje truhla. Tu vyhodit nemůžeme. Je celá v rozkladu. Nikdy nevíš, kdy se může hodit. Tady jsi, Dane. Dal jsi na čas. Když tam tak krásně zpíval ptáček. O tom mi můžeš vyprávět později. Teď musím jít úřadovat. Bezva, pojeď, Maxi. Teď musíme za Jackem vyzvednout materiál na kůlnu. Dobře, Týno. Tak, a je to. Haló, Jacku, tady Bořek. Kontejner je plný. Poslal byste Dana, aby ho odvezl? To je skvělé. A poslyš, Julčo, můžeš začít míchat. Jupi, jú! Mili, dojedeš k Bořkovi pro kontejner, za chvíli na skládce zavřou a no, víš přece, jak se Dan loudá. Dobře, tati. Pojeď, Dané. Haló, Jacku. Promiňte, Týno, dávám do pořádku kancelář. Mám na to nový systém, víte? Pojďte se podívat. No, mám docela naspěch. Bořek už na ten materiál čeká. Jistě, promiňte. Tak pojďte, hned vás odbavím. Ahoj, vy dva.
tady už to máte připravené. Díky, Bořku. Koukni se, to je ale pěkná truhla. Já vím, tohle jsem řekl panu Duškovi, ale on už ji nepotřebuje. Když se má vyhodit, ať už je pryč. Pojď, Dané, už můžeme nakládat. Nařezal jsem stejně dlouhá prkna přesně, jak Bořek chtěl. Moment, musím to někam položit. A to je ono. Tady budou pěkně v bezpečí. Takže, kde jsem to skončil? Pomalu nahoru a položit? Dobře. Tak my jedeme, Bořku. Dobře, s Bohem, Mili. Hop. Oh, moc děkuju, Jacku. Oh, tak zatím. Dobrá, zpátky k papírům. Oh, skoro jsem zapomněl. Potřebuju další modré desky. To, abych si je šel koupit. Musíme tu truhlu vážně vyhodit? Myslím, že ano, Dane. Jednu starou truhlu má taťka na dvoře. A další nepotřebujeme. Ale tahle je lepší, ne? Máš pravdu. Víš ty co? Vyměníme je. Bude to překvapení pro taťku. Ahoj, Bořku. Ahoj, Chytýno. Můžeme začít stavět tu kůlnu. Dobře, tak jdeme vykládat. Haló, Tome. Co se děje, Mili? Chceme odvést taťkovu truhlu na skládku a dáme mu tuhle novou. Mohl bys je vyměnit. Jasnačka, brnkačka, nechte tu na mě. Hotovo, Bořku. Vracíme se na dvorek. Dobře, Týno, zatím ahoj. Tak a je to, Dané, můžeš jet a žádné loudání, ano? Neměj strach, Mili, pojedu rovnou tam. Zdravím, Bořku, jdu na poštu a tak jsem si říkal, že se u vás po cestě stavím a podívám se, jak vám to jde. Měl byste si pospíšit, dneska zavírají dřív. Myslel jsem, že až zítra. Ne, podle mě dneska, myslím. Tak mě napadlo, můžu si půjčit váš mobil, zavolám na poštu a zjistím to. Jestliže můžete, prosím. Zdravím vás, tady je pan Dušek. Zavíráte dneska dřív? Za 5 minut? O, dobrá, díky. Tak já běžím, musím poslat moc důležitý dopis. Můžu pana Duška svést? Bezva nápad, Béďo. Naschledanou, Bořku. Tak, a teď se podívám do těch papírů, co jsem nechal v truhle. Co to je? Dárek pro tebe, tati. Je daleko hezčí než ta stará. Dan je odvezl na skládku. To je nadělení. Moje dokumenty. Oh, Bořkovo stavebnictví. Tady Jack, mám velký problém. Dan je na cestě na skládku. Omylem odvezl i mou starou truhlu s dokumenty. Vy jste poblíž, můžete ho zastavit? To je hrůza. Já se pokusím, ale zavolám také Bořkovi pro případ, že by ho viděl dřív. Stačil jsem to, Béďo, a právě včas. O, jejda, Nánku, zapomněl jsem Bořkovi vrátit telefon. Haló? Haló, Bořku? O, pane Dušku, to je překvapení. O, aha, no, možná byste mi mohl pomoct. Žádné obavy, Týno, nechte to na mě. Béďo, zavez mě co nejrychleji na skládku. To není problém, držte se. Aha, to je rychlost. Na skládku, Maxi, a šlápni na to. Max zachraňuje. Nesmím se loudat. Je, Dané. Co se děje? To jsem ráda, že jsme tě dohonili včas, Dané. V té truhle jsou moc důležité dokumenty. O, opravdu? Tady jsou. O, panu Jackovi se dozajista uleví. To je dobře, ale už musím jet. Dneska zavírají skládku o něco dřív. Nesmím se loudat. Mockrát děkuju, Týno. Kdyby se mi to ztratilo, musel bych začít znovu. Teď se podívám, jestli se to vejde do modrých desek. Už zajímalo musíme mě... jet, Jacku. Bořek nás zvláštní. Čeká. Tak to zatím. A, Týno, právě včas. Můžete, pane Dušku. Pan ta-da-da! To je ale nádhera. Co tomu říkáte?
Pěkné, moc pěkné, Božku. A je tady i spousta místa, že ano? Ale víte, když o tom tak přemýšlím, ta moje stará truhla by se mi sem docela hodila, ne? To snad ne.